René Kekely, Petr Mráček, to jsou moji dnešní, jsou moji dnešní hosté, takhle přesně. No a právě teď se dostáváme vlastně k tomu, jak jste se ponořili do světa showbiznesu, co vás tam uvedlo, jaký máte příběh. No, já když začnu, protože jsem starší, že jo, tak mám přednost. Já jsem kdysi začínal dělat fanklub Ivety Bartošové a to už je strašná řádka let a já jsem si vlastně až po letošní tragické události uvědomil, že jsem to dělal 7 let, že jsem byl 7 let na blízku. Mm. Pak jsem se dělal nějaký kulturní akce a pak jsem se odmlčel, protože jsem učil na střední škole gastronomii a když jsem se přestěhoval do Prahy, tak jsem začal fotit a začal jsem chodit po akcích. A po jedné takové akci, kdy jsem vyfotil v Klecanech na otevření útulku pro kočky Lucku, kde byla s malým Matyáškem, tak jsem se jí zeptal, jestli vlastně můžu zveřejnit fotku na novinky, protože jsem slušnej fotograf. Mm-hmm. A ona řekla, že si to nepřeje, tak jsem přání respektoval, ale přesto ty fotky vypadaly dobře, tak jsem jí je poslal. Mm-hmm. A začala nějaká komunikace mezi náma a ona mi nabídla spolupráci, takže moje spolupráce byla jiným způsobem, než že člověk přijde za někým a řekne, já vám můžu nabídnout a zkuste to vyzkoušet, jestli to umím. Ale ta Lucka nabídla spolupráci mě a já si toho strašně nesmírně vážím, protože já jsem poznal výborného člověka, který prostě ví, co chce a je to strašný workaholik a dokáže toho člověka takovým způsobem stáhnout do té práce. Pak se mi strašně líbí, když tady je, když chodíme po Praze a ty procházky, když jdeme z jednoho focení na druhý, mm-hmm. tak ty procházky Prahou, protože si řekneme spoustu krásných věcí a je to nádherný. To je takhle jsem začínal já. René. Tak já jsem ten mladší, teda o nějakou malinko. Ne, tak já jsem asi od 15, od 16 pracoval v rádích a vlastně jsem psal už v 18 pro nějaké redakce, pak jsem šel dělat do celoplošného rádia, pak do televize, mezi tím jsem pořád psal, pak jsem začal dělat PR-ko úplně s náhodou, takže tak jsem se postupně dostal, dělal jsem v Bulváru, dělal jsem v Deníku, musím říct, že teda ten Bulvár, což nebyl takový ten ošklivý Bulvár, ale velmi milý, protože jsem dělal rozhovory a takový ty zajímavé věci, tak byly 3 roky nejkrásnější mýho života pracovně, protože tam byli strašně fajn lidi, žádný podrazáci. A dělal jsem v tiskové agentuře, kterou jsme zakládali s kolegy, která už dneska nefunguje a 4 roky. Dělal jsem v televizi, zase jsem dělal v rádiu a protože jsem měl dobrou kamarádku Helenu Růžičkovou, která je teda i Petr, tak v podstatě ne, že by mě někam dokopla, to ne, naopak, ona byla ta, která mě někam dokopávala, já jsem nechtěl. A říká, ne, ty musíš prostě víc, ty na to máš a tak mě tak motivovala. S pár lidma jsem se poznal už kdysi, že můj bratranec si kdysi měl brát myslím sestřenici Dariny Rolincový. A takže jsem se tak různě nepotkával, poznával s lidma, nebo jsem byl oslovován. No a teď to přeskočím, spolupráce s Lucí Bílou, my jsme se tak nějak vnímali pár let, nebo léta, protože ona ještě v době, kdy hrála Drákulu, jsme se viděli, ale tak jsme se vždycky někde potkali a pak přišla nabídka před 2 lety na černobílé turné, což byla největší vlastně akce toho druhu v Čechách a oslovila mě jednak produkce toho turné, protože vlastně přes ně, nebo s nimi jsem dělal i PR na komedii Babovřesky Zdeňka Trošky, s kterým jsme asi 18 let přátelé, dobří. A Lucie Bílá vyslovila prosbu, jestli bych se toho PR-ka ujal já, tak jsem přijal a musím říct, že to byla je vlastně ta největší škola, protože všichni se toho velkého turné báli. Nebyla tady produkce, kromě té produkce, kromě NoGapu, která by chtěla to turné udělat, nebo nevěděla, co to udělá. Nikdo. A přitom jsme všichni věděli, že to bude obrovský, ale bylo to riziko. No a dopadlo to skvěle. Byla to jedna z největších stagí. Bylo to loni 11 koncertů, letos 4, ale obrovské koncerty. Zajišťovalo to 250 lidí. Stavila se stage asi 16 hodin, bourala se 9 hodin a zase se musela hned postavit. Byly to úžasné reakce lidí a Lucie Bílá se lidem ukázala nejenom jako zpěvačka, jako herečku tu znají, jako moderátorka, ale jako showmanka. A největší devíza její, teda, která se projevila, byla a je, že takový ty fámy, ona je o sobě říká, že jediný pohyb, který ona dokáže, je vítr ve vlasech, tak překonala samu sebe, protože ona se skutečně na tom pódiu hýbe. Hýbala se. Naše Lucka víc. Ano. A teď... Čí Lucka je lepší? Tak vaše Lucka je tanečně nadanější, ale teď zase, když se někdo bude podívat do Karlínského divadla na Adam's Family,
Emily, kde Lucie Bílá hraje hlavní roli, tak uvidí, že Lucie Bílá se skutečně umí hýbat a skutečně skvěle i synchronizovaně s pohyby a jako spolu se zpěvem, takže to je báječný. Pánové, to bylo vyčerpávající. Takže víc se řekneme v dalších vstupech. Teď právě si dáme Top Models a za moment jsme zase zpátky s dalšími zážitky a s dalšími informacemi.